Ahoj, dobrý den, jmenuji se Zuzana Šorová. Ochrana přírody a její problematika byla pro mě vždy srdeční záležitostí. Během studií jsem měla možnost absolvovat řadu stáží, jak u nás, tak i v zahraničí, kde se zájem o přírodu jen prohloubil. Uvědomila jsem si, jak je problematika životního prostředí složitá a hlavně důležitá. Chci, aby byl Klášterec moderním a ekologicky smýšlejícím městem.